Zasloužilé mistryně sportu sestry Machatovy. Tátu, kdysi slavného brankáře neméně slavných Židanic, uvedli svým narozením trochu do rozpaků. Hana, která je o 2,5 minuty starší, byla od Jiřiny k nerozeznání. Brzy se ukázalo, že jablka nespadla od stromu daleko. Úspěchy, rekordy, tituly. V plavání, ve skocích do vody a potom v gymnastice, ve sportu, kde nerozhodují metry a vteřiny, ale subjektivní názory rozhodčích. Po prvním mistrovství světa v moderní, tehdy ještě umělecké gymnastice, prohlásili odborníci. Kreace brněnských dvojčat přidali k náročnosti, ladnosti a rychlosti ještě navíc otočky, skoky, výdrže a dokonalé sepětí s hudbou. A o této sestavě, kterou předvedla na pražském mistrovství světa Hana Machatová, řekli stejně zasvěcení. Nabídla svou sestavou s míčem obraz hodný prvého místa ve světové galerii. Její virtuózní práce si v ničem nezadala v dobrém slova smyslu s profesionálním akrobatem. Navíc však měla pohybový celek výtečně sladěn s hudbou. K vynikající technice míče přidala i stejně hodnotnou techniku celého těla, trupu i nohou. Celá sestava měla ryzí čistotu v provedení. Ale sestry nechtěly jenom sportovat. Za životní cíl si zvolili balet, divadlo. Lidé si o nás většinou myslí, že jsme do divadla přišli, až když jsme skončili svoji sportovní kariéru. A my jsme v divadle už od svých 19 let po absolvování státní konzervatoře. Náš pracovní den byl asi takový, když jsme závodili, že do jedné hodiny jsme měli trénink a zkoušení v divadle, potom jsme trénovali uměleckou gymnastiku a večer jsme třeba měli představení. Když jsme měli závody nebo zahraniční zájezd nebo zahraniční závody v zahraničí, tak za nás v divadle zaskakovali kolegyně, takže jsme to neměli moc lehké. Vítězování vítězů bylo až pozdě odpoledne. A večer jsme měli v Brně představení, tak jsme strašně rychle sedli do auta, skončili jsme, přijeli jsme 8 minut před představením, no a pochopitelně, že diváci nic nepoznali, protože jsme to všechno stihli. Nejhorší okamžik ve své závodní kariéře jsem zažila na závodech v Lipsku. Tam jsem totiž v sestavě z obručí ztratila obruč. Tam mě vypadla, skutálela se do hlediště. Jak mě ji vrátili, tak jsem absolutně si nemohla vzpomenout na žádný pohyb. Teprve klavírista mě ukázal za klavírem kroužky a já jsem mohla pokračovat ve cvičení. Nikdy jsme do gymnastiky nezařazovali baletní prvky. Dokonce jsme se jim vyhýbali. Dnes se naopak vyzdvihují tyto baletní prvky a považují se za vrchol techniky. Metamorfózy v brněnskej redutě. Tancují, ale to jsou přece známé umelecké gymnastky, sestry Machatové. Áno, jedna majsterka športu, druhá zasloužilá majsterka športu.
Mezi největší legendy moderní gymnastiky ale patří sestry Machatovy, dnes provdané jako Hana Bubníková a Jiřina Langová. Na první mistrovství světa v Budapešti jsem byla až čtvrtá a teprve ve vlaku jsem si říkala, vždyť je to úspěch. Samozřejmě nástupních vítězů je nejkrásněji. Světová gymnastika nás dnes trochu předstihla. Kdysi se učili oni od nás, jak to už bývá. Dnes máme co dohánět. Dříve se cvičilo asi tak, že se cvičilo dvakrát týdně, snad jenom jednou. Nyní, když chce získat závodnice větší výkonnost, musí cvičit každý den, dalo by se říct vlastně, že pořád. Bývalé mistryně republiky a účastnice světových šampionátů vzpomínají nejvíce na pražské mistrovství světa v roce 1965, na kterém Hana vybojovala třetí místo celkově a druhé místo za cvičení bez náčiní. Když byl právě na toto mistrovství světa nástup těch všech států, tak ten režisér Valchář se mě ptá, tak co, bude domeček, jako domů, kde domov budu. A já jsem mu neodpověděla, já jsem nebyla schopna říct ani slovo, jak jsem měla trému. Začali jsme svoji závodní činnost, protože bychom rádi vyhrávali, ale protože jsme to chtěli zkusit. Velká sláva, polní tráva, se praví, ale je na tom něco pravdy. Když o nás psali dobré nebo špatné, i když jsme prohráli nebo zvítězili, tak nám zůstalo jedno, a to ten hřejivý pocit, že jsme si sobě něco sami dokázali. A já myslím, že je to vůbec na sportě to nejkrásnější. Když si před lety podali žádost na konzervatoř, řekla jim profesorka fyziky. Vy a tanečnice? Přes toto varování se sestry Machatovy staly spolutvůrkyněmi Československé školy umělecké gymnastiky. Zvítězili ve stovkách závodů, za celou kariéru neměli ani jeden úraz. Ladný projev a eterická lehkost jejich tance mnohdy připomínají pohyb v beztížném prostoru. Mě teda osobně bavilo to, že jsem mohla vidět ze sebe takovou tu krásu, když jsem to obzvlášť, když jsem to uměla, tak jsem to strašně prožívala. Tím, že aj mě to bavilo, že jsem to těm lidem mohla ukázat. Yeah.